Meji, podívej se. Víš, co tam je? Ne. Pamatuješ, jak jsem říkala, že se Ňuňu vrátí z dovolený? Ňuňu. Tak se podíváme, jestli se vrátil. Jo. Podívej, já přivezu ti bombonek. Je tam Ňuňu. Ty se díváš na ten bombonek, že? Podívej. Dáš mu pusinku? Je to tvůj Ňuňu? Zkontroluj listečky, jestli tam jsou všechny. Dáš mi ho? Můžu si ho vzít?